Krajina, jeví se takovou, jakými jsme sami. Shledáme v ní to, co do ní odjinud jsme přinesli. V dnešní zbahnělé době ničemu velkému, krásnému a ušlechtilému nepřející, jestliž odvahou říci, že úpadkem přírodních krás vina je pouze přemnožená lidská společnost. Co však nejnerozumnějším činem lidským zůstává, je zasahování do vlastní činnosti přírodní tam, kde živelná dění málo posud a částečně jen člověkem ovládaná, sami prospěšní nakonec stav země vytvářejí. Třeba z počátku působení jich zhoubnou, býti se zdálo. Chtěl bych jako ždánovský před stolety čaroděj vzduchem létající z polí Holchovských na blízký Heidelberg alespoň tak se vznášeti mezi dvojhlavým Roklanem a Lužním a kol oblého Antigu. Tím více chtěl bych být mocným kouzelníkem, abych zaklíti mohl před cizopasníky lidskými do neviditelných míst a bezpečí všechnu tu nádheru šumavského lesa. Vše neplodné žel smění. Generace příští, zajisté moudřejší než jest dnešní, větší lásku a péči šumavským lesům věnují, seznají, že divoká tiž hvozdu lidstvu užitečnější jest než nejnádhernější sportovní stadion světa.